Hrou nejsledovanější byl nesporně fotbal. Z přípravy na světový šampionát byl rozhodně nejkvalitnější dubnový zápas ve Wembley proti Anglii. Začal skvěle. V 10. minutě se zapsala znovu nalezená dvojice. Kubík posunul míč Knoflíčkovi a jeho centr z kuhraví po anglicku zašiltnova záda. O 8 minut později se začal dělat jméno pozdější anglický sportovec roku. Paul Gascoigne přihrál kanonýru Bullovi a bylo 1-1. Uběhlo dalších 6 minut a po rohovém kopu neměl Pierce se střelbou potíže. Nikloško se zlobil, trenér Robson zachovával anglický klid. Po změně stran našel Gascoigne znovu Bulla a našim fotbalistům se po prohrách se Španěli i Egyptem nepříjemně rýsovala vidina případného debaklu. V 81. minutě však poslal na usmířenou s kolektivem parádní pozdrav střídajícímu Seamanovi Kubík. 2-3 ve Wembley to nevypadá tak zle. Výši porážky trochu pokazil v poslední minutě Gascoigne. Přes výsledek 2-4 to však byly pro hráče zkušenosti k nezaplacení. Finišující ligu vyhrála Sparta. A tým na jaře nevyhrál, ale radosti v reprezentačním dresu jsme se přece jen dočkali. 16-letí junioři na svém evropském šampionátu ještě v NDR postoupili přes Spolkovou republiku Německo, Francii, Skotsko a Portugalsko až do finále. Jenže tam od Jugoslávců dvakrát inkasovali. Pantelič, poté Stojanovič a vše se zdálo být jasné. Jenže hned o minutu později putoval míč tak dlouho z nohy na nohu, až ho Penksa poslal přesně do jugoslávské sítě. 1-2. A přemet přidal Penksa po Sánchezovsku. V 60. minutě vyrovnal mladík slavného jména Patrick Berger. A protože v základních 80 minutách už v Erfurtu další střelci neuspěli, prodlužovalo se. Prodlužovalo se podivně, kopaná na náhlou smrt. Byť při šampionátu této věkové kategorie je pojem přinejmenším nezvyklý. Nakonec nebylo proč se čílit. V 98. minutě Šulek centroval, Penksa mířil do břevna a Martin Čížek hlavičkou rozhodl. Československo vyhrálo 3-2. Trenéři Huděc a Matovič mohli pozdravit mistry Evropy. O nejbližší fotbalovou budoucnost bychom se snad obávat nemuseli. Potom už přišel čas světočný. Itálie 90. Mesiac plný futbalu v krajině Kalču zaslúbenej. 52 zápasov, 115 gólov, tanec peňazí a sponzorov, veľké emócie, ale tiež skvelý šport a veľká hra na jedinečných štadionoch. 8. júna začínali na milánskom štadióne Giuseppe Meazzu obhajcovia titulu z Argentíny s outsiderom z Kamerunu. Afričania sa prekonávali a Omambik nachytal Pumpída na zlomok sekundy nesústredeného. Šampionát odštartoval senzáciou. Kamerun porazil Argentínu 1-0. Mohol v tej chvíli niekto vôbec tušiť, že Kamerunčanov zastaví až vo štvrťfinále so značnou dávkou šťastia Anglicko. Mohol predpokladať, že porazená Argentína vyradí Brazílčanov, Italianov a bude hrať znovu vo finále. Futbal totiž nemá logiku. Dokázal to aj tu a preto je práve taký krásny. Naši futbalisti začínali vo Florencii proti Spojeným štátom americkým na deň presne po 56 rokoch od pamätného finále v Ríme 1934. Obavy z opakovania posledného španielského trápenia rozptýlila 28. minúta. Ľubomír Moravčík ideálne vrátil Tomášovi Skuhravému a ten si pribalil dostatok streleckého umu. Vedieme 1-0 a v hľadisku vlaje viac vlajok ako v Prahe či v Bratislave. Odhadom je tu okolo 10 tisíc našich fanúšikov. Do polčasu zvýšil z penalty po faule na Haška Bílek. Dvojgólový náskok už mal priniesť upokojenie.
6 minút po prestávke centroval z rohu Chovanec a nevysoký Hašek dal hlavou tretí gól. Už niet pochýb, po 28 rokoch československí futbalisti na majstrovstvách sveta zápas zasa vyhrajú. Američania sú desiatí, ale nevzdávajú sa, Cali Jury znižuje na 3-1. Rozdiel v hernej kvalite je však jednoznačný. Deviatý Chovancov roh zúročil hlavičkár Skuhravý. Ešte v tej chvíli netušil, aký úspešný bude pre neho taliansky šampionát. Pílek druhú penaltu zahodil, ale keď už časomiera signalizovala 93. minútu, dočkali sa českí a slovenskí tifosi po piatý raz. Úspešným strelcom bol striedajúci Milan Luhový. Porážame Spojené štáty 5-1. Po Florencii Venglošov celok nenechal nič na náhodu. V zápase s Rakúskom vystihol Jozef Chovanec v 29. minúte úmysel obrancu Fefera, dostal sa k lopte, bránkár Lindenberger ho v pokutovom území favloval. Jasná penalta a škótsky rozhodca Smith pravidlá poznal. Bílek si tento raz dal veľmi záležať. Až po odkope spadol. A bol to gól a Michal bežal poďakovať ošetrovanému strojcovi celej akcie. Bílkovou penaltou naši vyhrali 1-0 a aj napriek prehre s Talianskom postupovali do 8 finále šampionátu. V ňom ich v Bari čakali Kostaričania. Stredoamerický celok bol jedným z najväčších prekvapení turnaja. Rýchle vedenie vybavil Skuhravý. Akože im. Teraz to príde. Ďalších šancí mali naši dosť, ale gól dal súper. V druhom polčase vyrovnal González. V rozsiahlom hľadisku štadiona San Nicolo sa dali naši priaznivci zrátať na jednej ruke. Do juhotalianského Bari bolo od nás predsa len ďaleko. Z hravých stredoameričanov sme začínali mať postupne obavy, ale v 63. minúte poslal Moravčík hlavou prihrávku Skuhravému a ten mal v Taliansku góly predplatené 2-1. Tretí gól pridal z priameho voľného kopu Kubík a zaslúžene sa dostal do všetkých zostrihov najefektnejších gólov šampionátu. Brankár Barantes musel Kali horkosti dopiť až do dna. Štvrtý gól mu dal opäť Skuhravý. Bol to jeho piatý gól na majstrovstvách a vyrovnal tak výkon Oldřicha Nejedlého. Československo, Kostarika 4-1. Po štvrtfinále čakali na Venglošových a Ješkových zverencov futbalisti Spolkovej republiky Nemecko. Hralo sa v Miláne. Vo vypredanom kotli supermoderného štadiona Giuseppa Meazzu. Rozhodujúci moment zápasu prišiel v 24. minúte. Klinsmana nedokázali zastaviť Kocian, Hašek, Straka ani Chovanec. Nakoniec sa nemecký útočník dočkal faulu a rozhodca Kohl ukázal na značku pokutového kopu. Stejskal, bol proti Mateusovej strele bezmocný. Ďalší gól už nepadol. Viac než 40 000 nemeckých priaznivcov mohlo oslavovať postup svojho týmu. Podpora hľadiska zavezovala hráčov Beckenbauerovho celku aj vo finále proti Argentíne. Rozhodnutie sa zrodilo neočakávane. 5 minút pred koncom Senzini atakoval Fellera v pokutovom území a mexický rozhodca Mendez bol neúprosný. A tak sa Andreas Brehme zapísal do dejín futbalu. Spolková republika Nemecko získala po tretí raz majstrovský titul. Rozhodujúci gól si pozrieme dôkladnejšie. O Senzínieho zákroku budú stále spory, ale Brehme zvládol neľahkú situáciu majstrovsky. 14. majstrovstvá sveta vo futbale sa skončili. Spolková republika Nemecko vyhrala zda menej oslnivo, ale majstrovsky. 14. majstrovstvá sveta vo futbale sa skončili. Spolková republika Nemecko vyhrala zda menej oslnivo, ale titul je v rukách výborných futbalistov. Argentínsky kapitán Maradona na olympijskom štadióne plakal. A za sprievodu ohňostroja Mateus a jeho spoluhráči boskávali cenný pohár FIFA, ktorý za 4 roky pôjdu obhajovať do Spojených štátov.
Ani pro naše fotbalisty neznamenal postup mezi nejlepších 8 celků světa závěr roku. Řada jich po Itálii zamířila za angažmá za hranice, ale pro kvalifikaci mistrovství Evropy jsou k dispozici. Po košickém vítězství nad Islandem a pařížskou porážkou s Francií byl listopadový zápas se Španělskem klíčový. Kanonýr z Innsbruckého Tyrolu Václav Daněk překonal Cubizaretu jako první. Potom ale začali naši fotbalisté podvědomě spíše bránit a odstřílený soupeř toho využil. Robertově střele pomohla Kadlecova teč 1-1. Když potom v 10. minutě druhé půle hlavičkoval nekrytý Carlos, ozval se na Strahově i pískot. Naštěstí diváci i hráči byli naladěni na stejné vlně. Porážka by zřejmě zmařila celou kvalifikaci. Naši fotbalisté ožili a za 12 minut znovu Václav Daněk pohotově vyrovnal. Noví trenéři reprezentace Máčala a Lešický museli mít z výkonu svého celku radost. Zdánlivě ztracený zápas dokázali českoslovenští reprezentanti otočit a v 77. minutě Moravčík rozhodl. Československo tak porazilo Španělsko 3-2 a dveře do Evropy jsou pro fotbalisty stále do kořán. Takže nezatracujme hru, i ve složitých podmínkách k životu patří. Ať vás sport takovýto radostný provází celým rokem letošním.